Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Martina Peška, kapitána Čechy Dubeč. Děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání, zdravím všechny posluchače a i tebe. Podcast Fotbal Praha. Tak jaký byly oslavy, postup do přeboru? No tak vzhledem k tomu, že to byl první historický postup pro Dubeč, tak řekl bych, že byly pořádný ty oslavy, ale zase to nebylo jako nic extra přehnaného. Vlastně my jsme to měli už jako matematicky potvrzený kolo před koncem, takže to bylo jako, jako spontánní a pak po tom posledním zápase s Vršovicem jsme jako měli nějaký předávání triček, šlotovek a byli, tam bylo i docela dost lidí, takže jako byla to událost, ale zase, že bychom to nějak táhli týden, to, to ne. Víš, že vás nikdo nehledal po obci ještě jako ráno? Ne, ne, bylo to docela, v tomto směru nechali nám dělat otevřenou hospodu na hřišti a většina lidí se postupně odebrala domů, když už cítili, že už jako není síla na další slavení. Postoupilo i do první B třídy, tak se spojili oslavy. Jo, jo, my vlastně máme i spojený tréninky, takže my v podstatě jsme jako jeden velký tým a pak trenéři dělají nominaci po před zápasovém tréninku, kdo vlastně půjde za Ačko, a kdo i za Bčko, někdo jde třeba za oba dva týmy, když nedostane velkou minutu až v Ačku, takže je to jako nastavený, že fungujeme jako jeden celek opravdu. A tak to bylo důležitý, ne, aby postupovali Bčko, protože pak by nemohli os slavit některý kluci. Bčko nás dokonce čekalo ten den, protože ty postoupili o týden dřív, takže ty kluci řekli, že jako počkaj. Takže jsme pak slavili až spolu po té březině vsi a pak po těch vršovicích. Takže mi slavili postup, ale týden čekali, než to budete mít jasný. Jo, tak jako decenně si to zapili po tom zápase, když se to rozhodlo, ale jako ty větší oslavy už probíhaly pak společně, protože některý kluci, co hrajou za B, jak jsem říkal, tak chodí i za Ačko, takže to bylo takový jako hodně solidární. Náš společný kamarád Honza Novotný, tvůj spoluhráč bývalý i z Dubče, když jsem se na tebe ptal, tak mi řekl, hele, to je slušný kluk, takže opravdu si byl ten, který první odcházel domů, i když jako kapitán. To ne, to nemůžu říct, protože naše bydlej kousek, takže jsem se dovalil, pak, když už to bylo potřeba jenom k našim vlastně, <laughs> uh, ale ne, neudělal jsem nic hroznýho. Řekl bych, že jsem se snažil to trošku jako hecovat ty oslavy, ale bylo to ve vší počestnosti. Takže táta předseda klubu jako nechal po otevřený dveře nebo někam schoval klíče. No on tam táta byl dokonce se mnou, takže to... Takže, že... tě domů, jo, nebo ty jeho? Jsme se podpírali navzájem. Ještě tam byl brácha, teda předpokládám, Adam, kapitán Bčka pro změnu. Brácha tam byl, ale ten to zapíchnul v okul, chvilku dřív, ten už nemohl, takže potřeboval si odpočinout. A kdo teda na to nejvíc dohlížel? Byl to táta jako předseda? No a tam byla i mamka s náma, takže na to dohlížela mamka a přítelkyně, takže to tam, takže tam jako bylo nejenom kuci z týmu, vlastně bylo tam i lidi okolo, takže jsme si na sebe dohlíželi tak navzájem. Tak byla vás třeba rodinná oslava a zároveň teda oslava klubu. Jo, a kluci občas si dějí srandu, že vlastně jsme z bráchou kapitáni, kvůli tomu, že je táta předseda, že teda jako vlastně není žádná jiná možnost. A tebe čeká budoucnost v klubu i potom třeba, že se staneš tím předsedou, jako je tam nějaký tlak? Tlak určitě není, tak táta ještě si myslím, že se nechystá končit, nebo doufám, že se nechystá končit, protože hmm. si myslím, že jsou tam s ním všichni spokojení, ještě aby nebyli dál po tom postupu, ale jako nějaká manažerská rola mě zatím neláká, tak je mi 27, takže úplně ještě nepřemýšlím hmm. o tom, že bych Jasně. se věnoval něčemu jinému než hraní. A když jsme u té volby kapitána, tak teda jak jste byli zvolený z bráchu? Volí to kabina nebo opravdu, opravdu třeba trenér? Nebo... Uh, mě kabina, ale je pravda, že už je to rok, dva, nebo dva roky, tak přibližně. Až že... půlka týmu tě nevolila, to už tam není. Jo, jo zále, jako, je, kluci mají narážky, že každou půl sezonu, že se bude volit znova kapitána, že mě vlastně níno nechce, ale zatím to nikdo nevyvolal. Já jsem říkal, ať to vyvolají, když jako budou mít potřebu mě vyměnit, takže, to, takže tohle jako, na, ale myslím si, že myslím si, že kdyby to bylo nutné, tak by třeba zasáhnul trenér nebo takhle, tak snad je to v pohodě. Já mám samozřejmě legraci, teď na mistrovství Evropy mohli s hrzočíma mluvit jenom kapitáni, tak kdyby se to zavedlo i v Praze, tak jaký ty jsi kapitán, seš ten tady s hrzočím rád diskutuje? Já se snažím diskutovat slušně a s respektem, jako až třeba chvilku po té situaci se jenom třeba zeptat, jako proč, jako proč něco písknul. A když mi třeba, mám rád, když mi rozhočí třeba řekne, písknul jsem to, protože jsem to třeba viděl takhle, nebo nepísknul jsem to prostě, protože jsem to neviděl. Když jako není arrogantně, neřekne jako co ti je do toho, jako ještě slova dám ti žlutou, tak tak jako preferuju spíše přiznat, že to třeba neviděl, protože taky jako špatně nahrám nebo něco uděláme, tak ty rozhodčí mají právo na to udělat chybu tady na té úrovni, si myslím. Tak shodneme si, že jsou rozhodčí a rozhodčí, jsou ty, kteří ti rádi odpovědi a jsou v podstatě sympatický, pak takový ty arrogantnější, tak když je arrogantní, tak ho necháš být a radši, ať si píská klukům řekne, že mlčte a necháváte ho být. Jo, snažím se, jako někteří ty rozhodčí na začátku už říkají, prostě, jako, nebo v průběhu zápasu, tam to hráči si prostě uklidní, nebo mu dám kartu, nebo ho prostě úplně vyhodím, třeba mu dám červenou. <laughs> tak pár takových expertů tam máme a jako taky mi občas u, ujedou nervy, že občas zazvu na něco na to rozhodčího, ale jako myslím si, že se to stává hodně zřídka, že jako nejsem, snažím se soustředit spíš na náš výkon než na toho rozhodčího, no ale tak znáš to, všichni jsme lidi. A táta je předseda, kde stojí při zápase táta a má taky tendence trošku jako být jako třeba jako na to rozhodčího nebo vůbec celkově se vměšovat do zápas zápasu nebo vůbec? Uh, táta stojí většinou u střídačky, a diskutuje s trenérama, my tam máme tři, takže tam jsou jako mm -hmm. čtyři, tam silná, silná, lavička, ale když hrajeme doma, tak dost často obchází hřiště, protože je nervózní. Yeah. A on ta teďka navíc vlastně minulou sezónu byl jako trenér B, takže chodil jako trenér na zápasy B, všechny, mm -hmm. takže tam to jako koučoval, tam řval víc, ale on je docela v klidu, on, on to jako dusí v sobě si myslím spíš, že jako nervózní, ale jako neventiluje to směrem k rozhočím, nebo směrem ke klukům, to on jako nikdy si myslím, že nedělal, když jako chytal předtím, tak byl vždycky spíš pozitivní. Na rovinu. Kdy vás poprvé napadlo, že by to mohla být postupová sezóna v tom Ačku do přeboru? Mm, asi, asi jako v zimě, tak my jsme byli po podzimu pátý, měli jsme ztrátu tu čtyř bodů mm. a vlastně lidi takhle okolo, třeba Michal Krejča, toho jste, všichni to posluchači znají, a tak to je vlastně soused rodičů, tak ten mi říkal, hala, zkuste to, prostě tam není žádný jasný favorit, máte malou ztrátu, a tím, že vlastně pak Spoje B, i Tempo B náře začali ztrácet, tak se ta špička zůžila a všichni okolo nás ztráceli, protože jsme se vlastně už po třech jarních kolech dostali na první místo a pak jsme to tak nějak jako vydrželi až do konce, dvakrát nás vystřídali Vršovice, ale jinak jinak vlastně během toho jara, když jsme byli po třech kolech první, tak jsem začal jako opravdu si říkat, jo, ono by to mohlo vyjít mm -hmm. a myslím si, že to trenéři i, i jako táto to hodně krotili že si jako řekli snad interně, že jako až po půlce jara si jako řeknou, jestli ta opravdu jako to hmm. tak jako je na to reálná šance nebo není, no a pak to teda jako klaplo. Takže pak i v kabině se začali říkat, hele, jsme první, pojďme na ten postup, jako je to nějaký tlak, ale zároveň je to i pospůzení, pozbu ne? Jako já jsem to hodně hecoval, no, protože jsem hodně postupit chtěl, <laughs> takže jako jsem dostával pak občasy od táty vynadáno nebo od trenéru, že jsem blbej, že jako vytvářím tlak na ty mladý kluky ještě větší, než je potřeba což teda některým očividně pomohlo, protože třeba Tonda Plášek v 17 dal mm. 12 gólů za mm. takže ten jako nám hodně na jaře pomohl. A jako myslím si, že to, si to sedlo, byl tam zkušenější hráč jako Honza Pence, co k nám přišel z hře před sezónou a nějaký další jako mm. okolo 30 a pak mladý Pušky, který prostě byl třeba spíš trošku krotit, ale ta chemie nějakým způsobem zafungovala a byl z toho ten historický postup. Je to vidět i na tréninku, že třeba vás chodilo víc a tak dále, jako celkově ta atmosféra v tom klubu, jestli to změnilo? Já si myslím, že jako s tréninkama nebyl s počtem problém nikdy, spíš hmm. chodívalo jako méně kluků z Ačka a víc těch kluků z Bčka, což jsou jako místní kluci většinou. Yes. Ale teď ten poslední rok se to jako navýšilo, co se týče počtu jako kluků, co jdou pak v základní sestavě. A bylo to i vidět, hlavně na podzim si myslím, že byl problém právě v tom, že jsme měli špatnou letní přípravu, že chybělo hodně lidí, hmm. takže jsme nebyli schopni vyhrávat vyrovnaný zápasy, ale přes zimu jsme měli jsme soustředění, kde bylo docela dost lidí a trénoval se třikrát týdně vlastně celou zimu, už od nějakého 7. ledna, takže se nabrala fyzička na, že to pak bylo víc znát v těch, vyrovnaných těžkých zápasech, že jako ke konci nám nechyběla síla, byli jsme schopni hmm. to vyrovnat, to rozhodnout nebo otočit. Takže tam vidíš tu největší změnu právě pod zim, jaro, že opravdu na jaře jste měli snad dvě remízy, jednu porážku a jinak jste to všechno vyhráli, ne? Jo, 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 je to tak, no, myslím si, že, myslím si, že tohle byla to hlavní změna, že pak v těch těžkých zápasech, třeba v Kunraticích zrovna, kde jako za mě byli domácí lepší, měli víc šancí vložených, ale mě, jako přišlo mi, že v druhý půl začala docházet šťáva, že třeba posledních 30 minut jsme tu hru vlastně vyrovnali a měli jsme třeba optickou převahu a pak jsme z toho vyrovnali, i když jako oni furt chodí do breaku a byli nebezpeční, tak jako jim zase nechci brát, ale ta fyzička rozhodovala, no, takže teď se v přípravě snažíme to zopakovat tu zimu, aby jsme do přeboru přišli připravení a neudělali jsme nějakou ostudu. Myslím, že po čtyřech, pěti kolech se prohráli doma s Saverovem, 1 dva, tak co se děje Víte, jako tak. po takovém zápase, kdy najednou ta šňůra, tak jestli vám spadne řebínek, teď jako se může vyrovnat ten boj o to první místo? Uh, no, jako s tím Xaverovem, my jsme s nimi hráli vlastně čtyřikrát v a ani jednou jsme neporazili, jenom jsme jednou remizovali, třikrát prohráli, takže to je jako náš neoblíbený soupeř, protože oni hrajou podobný styl fotbalu, a hodně fyzicky náročný, nekomplikují hmm. si život, dávají to za obranu. A my jsme v tom prostě byli horší. Chybilo nám hodně hráčů, ještě jsme měli červenou, nedali jsme penaltu, mm. takže to jsme se si, takže nevyšlo to a myslím mm. si, že o to jednodušší pak právě bylo uh, se z toho zpamatovat. A hned jsme pak hráli na újezdě Praha 4B na umělce, tak tam jsme hned zase prohrávali. Tak to bylo jako nároční v tu chvíli v hlavě, ale myslím si, že to byl zápas, co vlastně rozhodnul, protože jsme si ukázali, že jako jsme schopni ty těžké, nepříjemné zápasy, kdy se nedaří zvládnout. a pak vlastně myslím, že nás to nakoplo do zbytku toho jara. Takže myslím, že to byl ten zlom, přesně. Poráčka doma s Saverovem, najednou prohráváte na újezdě, ale v hlavě jste to jo, zlomili. Jo. My jsme vlastně dostali góla, a hned z rozehrávky jsme šli do breaku a byla penalta, a za pět minut jsme to otočili, tak to mhm. bylo takový jako, že nás to nakoplo, že bylo vidět, že i ty kluci, za třeba jim nechutnají, tolik souboje, tak mhm. na tý malý umělce se prostě fakt hecli a fakt jsme jako zodpovědně do toho chodili, protože tam se moc fotbal hrát stejně nedá domácí jsou v tom silní, prostě to umějí házit dlouhý auty, takže tam to bylo opravdu jako spíš o ja, ja. morálce a tam se jako ukázalo, že hmm. ten tým jako opravdu chce postoupit, že to neříkáme jenom já v kabině a pár dalších kluků. Říkáš takhle dlouhý auty, žázy a tak dále, připravujete se i na soupeře na téhle úrovni, že třeba i trenér vám něco řekne k tomu soupeři a že i vy víte, třeba koukáte i na video a takhle, nebo to už ne? No tak ono v té játřídě těžký se ty zápasy nenatáčí, tam chodí jenom nějaký pán a teď se omluvám dnes panovák. Pomenu, panovák, tak ten to natáčí, to jako ten občas tam u nás byl, ale víme třeba, že má někdo hodně gólů, nebo jak se známe z mládeže, nebo trenéři z předchozích působení, Když je. takže jsme si říkali pozor třeba na tohohle. Ale většinou trenér to ukončil tím, že na téhle úrovni je to spíš o nás a že máme dost kvalitní tým na to, že pokud jako podáme nějaký nadprůměrný výkon, takže by to mělo stačit, takže ať se soustředíme na naší hru a tím vnutíme soupeři. Ten je vždycky říká buďte nechutný, takže jsme se snažili být nechutný. Tak to pak i při Oslavách a tak dále, ne? To je jako až do konce. <laughs> Myslím, že to někdy vydrželo a drží se jich to taky celý život. Jo, každopádně podle mě, když někdy říkáš, když si pustil na tohle, tak mi přijde, že ten hráč potom dá dva góly, jako ještě o to víc, jako že to je člověková jako karma. No a nebo, nebo, to pak dopadlo tak, že dal góly někdo jiný, protože v těch silnějších týmech jako ne, bylo, bylo, víc těch hráčů, jako na který bylo nutný si dávat pozor. Na ta, ta vrchní část A třídy byla si myslím dost vyrovnaná, třeba první 4-5 týmů jako mělo kvalitu, mělo tam víc na standardních hráčů, který právě hrajou za ty svoje jako mateřský týmy z nějakého třeba jiného důvodu, než jako, že by neměli fotbalové na nic lepšího, než na a třídu, takže jako no, byl, byl velký rozdíl v, kvalitě zápasů s tou špičkou Jasně. A třídy a s tím spotkem, jako to fakt bylo znát. Říkal jsi, že vás posílil třeba penc hostivaře, tak kdo řeší ty posily? Je to třeba, že to jsou kamarádi vaši, nebo fakt trenéři, nebo i táta se do toho zapojí? Uh, tak třeba Pencika Pensik. vlastně přivedl Láďa Šimr, mm. no Pencik se mozval sám, protože je z Dubče, takže vlastně se chtěl vlastně jako vrátit domů. Mm. A jinak ale velkou část posil si tak nějak jako na sebe nabalili kamarádi. Z, vlastně co jsme tak věděli, že třeba tenhle, kdo dělal školu už nechce jezdit divizi, tak prostě půjde k nám radši do Prahy. A nějakým způsobem se tak splácalo dohromady, trenéři někoho přivedli táta spíš většinou se pak jako zhostí toho jednání s tím klubem, s kterým se snažíme domluvit hmm. a většinou se snažíme jako se domluvit a nevyužívat jenom toho volného přestupu, aby se nějakým jako zásadním způsobem nepokazily vztahy, protože to přece nejde jenom nejde. jako děláme to na amatérské úrovni a jako, což si myslím, že je správně, že se snažíme se domluvit a nedělat nějaký podrazy na ty okolní týmy. Podcast Fotbal Praha Čeká vás Pražská teplárenská přebor, soutěž, která je teď už docela hodně sledovaná i díky právě jako fotbal Praha. Tak jaký cíle máte do nové sezóny? No, tak kluci, kluci mi říkali, já bych řekl, že jestli neporazíme spojem v prvním kole minimálně o dva góly, takže asi budu padat hlavy v kabině, ale že jdeme do toho s respektem. Ne, snažíme se zachovat osu toho týmu, protože si myslíme, že na ten přebor je kvalitní dostatečně. Super. Přivedli jsme nějaký tři posily. ještě úplně nechci říkat koho, protože to třeba není oficiální dotažení, Jasně. ještě jsou třeba dvě vědnání, takže se snažíme, aby ten zásah do týmu nebyl nějaký drastický a trenér říká, že chce na tom být tak, aby jsme nemuseli na jaře mít v poslední čtvrtině sezóny strach o záchranu. Já osobně chci skončit ideálně v první polovině nejhůř do toho desátého místa, protože pod tím desátým místem vzhledem k tomu systému v tom přeboru jsou pak ohrožený jako všichni tím sestupem. Sledoval jsem teď tu baráž, jako ty poslední zápasy, takže jako tam nechtěl bych se dostat do té pozice, ve které byly některé ty týmy, jako uříně ve nebo Chabry, kde prostě válčili do posledního kola. Takže asi takovýhle cíle jsou. Je něco, co se teď třeba i v té letní přípravě nejvíc změnilo, že začínáte dřív, jsou ty tréninky třeba náročnější, máš pocit, že to je v něčem jiný? Máme teď uh, konečního trenéra Davida hmm. Buneše, který vlastně se zná s Jardou Žákem z předchozích působení. Prostě takže tam máme asi sedm tréninků s ním, teď tam máme zrovna za sebou do, uh, víkend, kdy jsme měli dvoufázové tréninky, kdy vlastně dopoledne byly na vložně kondice a sílu hmm. výbušnost s tím Davidem a těch tréninků je celkově víc. Prostě tyhle první dva týdny vlastně nemáme, no deset dní prvních přípravy není žádný zápas, hodně se trénuje, aby jsme do sebe dostali nějakou hmm. fyzičku a pak si to budeme snažit trošičku vyladit, ale sám to asi zná, že ta letní příprava je strašně krátká a Nedá se začít úplně 1. července na téhle úrovni, ne, takže je prostě tak nějaký je, volno. Takže prostě se to snažíme nějak jako vyladit, jak to jde. A změna bude pak v sezóně, že se přidal třetí trénink, protože jsme si řekli v kabině, že jako pokud do toho přebodu chceme, tak dvakrát, týdně už se trénovat nedá, že prostě je opravdu potřeba trénovat třikrát. O už teď trénujete třikrát v No, teď bych řekl, že i čtyřikrát mm -hmm. někdy. Jako ten, ten plán je různý, jsou občas třeba dva zápasy za víkend. Pak ta jsou k tomu přizpůsobený, je k tomu přizpůsobený počet těch tréninků, takže to nemůžu takhle říct jako obecně, ale je jich hodně. Na řeči seš asi, předpokládám často, je tam i ta celá rodina zapojená tvoje, i přítelkyně vlastně je z Dubče, jsem pochopil, to znamená, nebo z okolí. Po, mám, pochází z Dubče, takže jo, dá se to tak říct. Kyně, jako by tvoje pochází z Dubče, budoucí. Potenciální. Potenciální. Tak tam to máš asi v pohodě, ne? Že jsi často na řešti a tak dále, tak tam má o tebe přehled. Jo, my tady bydlíme kousek dál, takže dojíždím autem, ale podporuje mě jako samozřejmě občas, občas trošku zareemca, ale chápe to, že, že ten fotbal je pro mě důležitý, i když vlastně se snažím vysvětlit, že to, že ho nehrajou na nějaký vysoký úrovni, neznamená, že mu nebudu věnovat maximum, Asi. protože uh, pak bych jako sám ze sebe nemohl být spokojený. Takže je to v pohodě. Mamka občas trochu nadává, naštěstí máme ještě ségru, takže to, takže není doma sama. Ale už se to vysvětluje, vidíte, jako nějaká pátá liga, že jo, šestá, tak no. jako... Jo, jako tak člověk musí být trošku diplomat, jak říká trenér Hebouze, musí být diplomatí, ten má teorie, že dokonce, když si chlap nejde stálou partnerku, takže to jde fotbalové dolů, takže se mu to snažím, <laughs> snažím se mu to vyvrátit, že to tak být musí. Ty jsi odchovanec dubče, měl jsi vůbec na výběr jako dítě, že budeš hrát něco jiného než fotbal a někdy jiného než Dubči? Měl jsem na výběr. táta mi říkal, že, nebo vždycky nám z brácho od říkal, že hmm. to, že on hrál fotbal, vůbec neznamená, že ho musíme hrát my. Takže vlastně já jsem nějakou dobu hrál i florbal hmm. a pak jsem se rozhodl vlastně třeba ve čtvrtý třídě, že uh, to bude ten fotbal, protože mě prostě bavil víc. A pak až jsem vlastně šel do nějakých lepších týmů přes horní měchulpy do Žižkova chvilku jsem se podíval do Slávy a to byl program taková jako epizoda, ale uh, k Dubči mám vztah, i když jsem tam pak nehrál, tak jsem se tam vždycky chodil koukat, protože tam hrál brácha, byl tam táta, nějaký kluky jsem tam znal, hlavně od našich té 200 metrů na hřišti, takže když jsem ještě bydlel doma, tak jsem tam chodil často. Jaký byl teda táta v těch začátcích, když jsi se rozhodl pro ten fotbal, jako chodil na tréninky, sedoval tě, mluvil ti do toho? Chodil a to já on je takový, že že mm, on je mentální coach, takže si mm. myslím, že on jako opravdu se umí za, ve většině situací umí zachovat klid. Mm. Jenom jednou si pamatuju, že na mě, když vlastně dělal, jak dějí rodiče vždycky pomezní v nějakých yeah, yeah. zápasech, tak na mě začal řvát, že jsem ale a hodil po mě praporek. Yeah. <laughs> takže, takže to. Takže tenkrát jako na mě trošku vytekala došlo to do momentu, kdy mi říkal, hele, už to ve fotbale dokázalo o něco víc než já, takže už ti do toho nebudu kecat, jenom když budeš chtít, jako když jsem byl starší, takže, ale já chci, takže většinou to státu rozebíráme. Myslím, že máma i přítel k by řekli, že občas až moc. Vres... Trefil tě tím praporkem? Netrefil. netrefil. <laughs> Připomínáš mu to občas? <laughs> moc ne, možná na to i zapomněl radši, takže to, až, to, až si to poslechne, tak bude možná překvapený, že jsem to, že jsem to vytáhl. Podcast Fotbal Praha. Podle tvých historie jsi tři roky byl v Dubči, pak si šel teda do Dolních Měcholup, tak jak tyhle kroky byly, jako se ti ozval někdo, nebo sám si se chtěl posouvat? Uh, Ty jo, já vlastně už ani nevím, jak to s těma Dolníma Měcholupama bylo, ale v Dubči v té době vlastně, já jsem začínal s třeba o čtyři roky staršíma klukama, a tam, tam opravdu ta mládež jako nebyla dobrá a v Dolních Měcholupech bylo hodně kluků v mém věku, takže hmm. tam jsem jako se přirozeně jenom přesunul protože v Dubči bych snad v sedmi letech musel hrát už <laughs> jako na velkém hřišti <laughs> s dvěnáctětýma klukama, což prostě asi by úplně nic nedalo, tak jsem šel do těch dolních měcholub mm. a pak, když jsem šel na Gimpl, tak tam byl spolu, spolužák ve třídě, který mě jako říkal, tak pojď to zkusit s námi na trénink a to vlastně byl posun tenkrát z nějaký té druhé třídy v mladších žácích do pražského přeboru, takže tam jako to byl skok docela... To v... do horních mm -hmm, ja? V počtu mm -hmm. tréninků a tam jako jsem zjistil, že ten fotbal mě jako fakt baví, že se mu chci věnovat a pak i po těch nějakých třech, čtyřech letech jsem šel do té vektorky Žižkov, právě jsem si chtěl zkusit jako ještě něco lepšího. A ty skoky, jako bylo to pro tebe, jako chvíli ti to trvalo, nebo hned si věděl, že tam patříš, jako mezi tyhle, že to dáváš? A my jsme se o tom mluvili s že já jsem měl vždycky dobrý první zápas. jako ty mm -hmm. začátky, že jsem to nějakým způsobem chytil. Já jsem tam vždycky nějakou dobu trénoval, třeba na tom Žižkově, tam jsem chodil půl roku na trénink jednou týdně, nebo i pak dvakrát ke konci, když jsem ještě hrál za horním Měcholupěc. Vy stejně trénovali v Měcholupech, ne? Nebo kde trénovali? Jo, jo vlastně nad Přehradou se, se to tam jmenuje, je to vlastně v Petrovicích už, mm. ale je to mm. pět minut autobusem z horních Měcholup, takže kousíček. Když já jsem se posuval jako z Dubče vlastně geograficky vždycky v okruček směrem je, k centru, je, je. takže takhle. Jsem to měl. A Žižkov teda tam si byl v dorostu? nebo až? Jo, tam jsem přišel do 16. Tam mě zase přived kamarád z Hníchlup, co Jirka Hinek co hraje mm -hmm. za Kolovraty, co uh, končil v nichlupech a šel do Žižkova. Tak mi tam vlastně jeho táta říkal, tak to pojď, zkusit taky. Už byla nějaká divize nebo liga nebo No, byla to liga, tenkrát vlastně byla v tom dorostu jenom byly dvě skupiny České ligy jasně. a jednu hrála Sparta Sláve a vlastně ty, ty, skupiny neměly by jako lepší a horší, jenom to bylo nějak prostě rozdílení, tam měli to třeba měl. Plzeň. Na Žiškově to už byla teda trošku vyšší úroveň, divize, liga, tak tam si to zvládal taky v pohodě ten přechod? Jo, právě tam si myslím, že mi pomohlo, že jsem trénoval s klukama, ty jsme se znali a vlastně mm. jsem začal pak až zimní přípravou hrát s nimi zápasy. Takže jsem měl dost času se jako na to aklimatizovat, protože my jsme v podstatě hráli nějakého toho Marečka se podle jasně, a tam jsme měli ligový soupeře, takže jsem si jako zjistil, že to bude trošku jiný, ale tam nebyl vlastně druhý stoper, když jsem přišel, hmm. takže jsem se rovnou zasunul do základní sestavy v podstatě a všichni byli rádi, že někdo přišel, že to nebylo tak, že bych musel důležitě bojovat s konkurencí, takže to bylo v tomhle super a na Žižkve byla super parta teda. To bylo jako... to období, kdy si jako už trošku snil, jako, že by to mohlo třeba dopadnout někam jako do ligy nebo třeba do druhé ligy s Viktorkou? No, když jsem šel pak na půl roku do Slávy, tak mm. jako chvilku mi to problesklo hlavou, ale... Tam to už tam už ti volali, nebo to asi bylo přes kamarády? Uh, jo, tam jsem... tam jsem šel na trénink, vlastně... já už vlastně ani nevím, ty jak se to... Jako, měl jsem tam kamaráda, mm. ale... Jako, fakt bych chtěl kdyby řekl, jak přesně to bylo. Jako, bylo to spíš z mojí iniciativy, mm. že, jsem, jako, že jsem došel zkusit na trénink, mm. protože tam taky jako neměli nějak dost hráčů, zrovna já tam dost nabídali do týmu 18 ale tam jsem zjistil, že pro mě jako, tam nebyla tak dobrá parta, tam opravdu někteří kluci už jako hodně šli za hranu i na tréninku v boji jako jo, o místo jo, jo. v sestavě a to jsem zjistil, že už mi jako nevyhovuje. A pak jsem se po půl roce, vlastně mě vyhodil trenér Petrouš, že mm -hmm. v zápase s Žižkovým jsem si povídal s protihráči a prohrál se a vyhodil několik lidí, že takhle se za slávy nehraje tak jako. Nebudu říkat, že jsem tam byl jeden z nejlepších, to jsem rozhodně nebyl, takže jsem to jako vzal a vrátil jsem se do Žižkova, mm. kde vlastně mě přivítali kluci zpátky docela s otevřenou náručí. Takže jsem byl rád, že jsem mezi svými a uvědomil jsem si, že mm, nejsem jako typ člověka, co by měl rád tady to jako konfliktní nebo hodně soutěživé prostředí a soustředil, soustředil jsem se už dál na školu spíš a ten fotbal jsem dal tak jako pro zábavu. Co tady bylo dál, ten přechod do chlapů, to si šel kam? Šel jsem do Královic, tam mm -hmm. mě oslovil ten hezký tenkrát a vlastně soused Michal Krejče, tak mi mm -hmm. jako by taky říkal, tam jdu. Tak jsem tam šel. No a. To byl přebor? Byl to přebor, jako já jsem si v prvním mistráku se zličínem zlomil dvě zanártní kůstky, takže jsem celý půl rok nehrál. Ale možná proti sobě. Je to dost možný, no. Vlastně to byl úplně zbytečná fiat. ve 20. minutě, zase už a jsem se otočil a zůstal jsem zapíchlý kolíky v zemi a zlomil jsem se vlastně úplně mm -hmm. sám. Pak jsem půl roku nehrál a vypadl jsem z toho trochu a vracel jsem se na hři těžko a, a, trénoval hodně málo lidí, tak jsem byl takový i demotivovaný a pak mě oslovil se spoluhráč, ať, do, ať do, spoluhráč v futsalu, ať jdu do to zkusit že se zrovna padali z divize a snažili se jako obnovit tým, aby se vrátili. Ale to za dobrý vztahy asi s klukama, ne? Většinou, i kam bych, jako, vždycky do osloví. <laughs> jo, asi jo, no. není to fotbalová schopnost, má je to spíš jako na tý úrovni vztahový, <laughs> protože mi tam nikdo nechtěl, že jo, samozřejmě. Ale když to byl přebor středočeský Jo, oni rovno, zrovna spadli a my jsme pak postoupili zpátky díky tomu, že to v Praze někdo odřek. My jsme šli jako až třetí. Uh, takže nás, nás tam jako administrativně jsme se posunuli. Jsi divize takže jsi do no, no já jsem tam rok hrál v tom přeboru a jo, jo, pak jo, jsme okay. jako vlastně skončili mm. tak nějak, že jsme administrativně postoupili. A v té divizi jsme se pak udrželi tři roky, tam jsem vlastně víceméně no... Stabilně jsem tam hrál a pak jsem už dodělal školu a věděl jsem, že nebudu z prací stíhat tréninky od půl šestý v Libiši, takže jsem šel. Přemýšlel jsem, jestli půjdu někam do Přeboru v Praze, protože ta soutěž mě lákala, líbí se hmm. mi, jak je to medializovaný, jak se vlastně o to, je o to zájem, píše se o tom, natáčí se to, má to hezkou úroveň, nemusí se nikam jezdit, což je hlavní plus proti té Libiši ale táta mě jako oslovil, jestli bych nechtěl jít pomoc Dubči. A postoupit s ní do Přeboru jednou. <laughs> to, to, si myslím, že se ani nepředstavoval, já jsem mu řekl, že do pěti let postoupíme do Přeboru, že přivedu nějaký kamarády, <laughs> tak jsme to stihli za tři Vrátíš nakonec. těm kamarádům, co tě někam vedli? Tak Přesně ty... <laughs> tak, přesně tak jsem to vrátil těm, sice trošku jiným kamarádům, ale zase <laughs> jsem já, to vrátil já, já. na jiných lidech, tak doufám, že se oni to někomu vrátí a přivedou nám někoho dalšího třeba. Na no let si to teda splnil, když jsi tam přišel tří, do tří, do tří, do tří. vlastně dali jsme si pouzu loni jsme a teď teď se zase postoupilo. Jsem no. šel do první B třídy tam To jsme měli fantastický podzim 15 výher, z 15 zápasů, a no. bylo to velké rozhodování, jestli tedy tak jako vlastně v zvukách z divize do první B třídy. Bylo, bylo a bylo to strašný šok. Já jsem to kluku teď nedávno říkal, že si musím zpětně omluvit, že jsem na ně byl hnusný, prostě protože. Ta individuální kvalita byla fakt jiná a fakt jako to byl skok, jako hlavně pro mě to bylo náročný mentálně se jako srovnat s tím, že pro ty kluky, co jdou B třídu, ten fotbal opravdu není důležitý v podstatě, že oni to mají jako koníčka a budou to úplně jinak, takže jsem jako s tím strašně bojoval. Vlastně, když se dařilo ten první půl rok, tak jsem byl pořád nespokojený a věděl jsem, že jako musíme za každou cenu postupit, protože tu B třídu už fakt hrát nechce. Podcast Fotbal Praha že je jsi taková i pravá ruka trenéra, že jako hecuješ tréninky a tak dále, aby to fakt mělo úroveň. Snažím se, no, ale jako musím se hlídat, abych, abych do té negativity. Jako myslím, doufám, že jsem se v tom zlepšil trochu, tak teď už samozřejmě ta kvalita těch tréninků je úplně jiná. a je tam jako Honza Pence, který sice tolik nemluví, ale zase když něco řekne, nebo prostě hmm. pak jako se hecne, tak je to na něm vidět, že přepne a, a to jako by na to kluci slyšíte, teda jako... A nevyhraje tu volbu kapitána volně, nechceš to jako spíš přehodnotit, aby nebyla? Já jsem na něm šel, když přišel a nabízel jsem mu to, že bych mm -hmm. mu tu kapitánskou pásku předal, Vezký. protože v, nějakých 14 let starší než já má prostě zkušenosti a říkal jsem jsem, hala, jako já stejně budu mít problém ti jako nadávat, nebo ti jako nějakým způsobem... Pěk negativní. No, <laughs> vůči němu to ani moc, to není moc potřeba, on toho moc neskazí, že jo? ale Uh, nějakým způsobem být jako v té hierarchii hmm. nad ním, a on jako nechtěl. Říkal, že už toho měl plný zuby v a že ať jsem jako kapitán já. Tak je to spíš o respektu než o té pásce. Uh, jo, a to on jako pásku nepotřebuje k tomu, aby měl respekt, takže si myslím, že také jsme tam jako dva aspoň v nějakém postavení, že se snažíme pomáhat těm trenérům, hmm. nebo i trenéři za, nám, za náma s nějaký, nějakým způsobem jako chodí a něco třeba prokonzultovat což je jako svým způsobem hezký, ale občas si taky říkám, že už těch věcí jako okolo toho fotbalu řeším dost. Takže to, takže teď jsem byl rád, že sezóna skončila třeba, že jsem se jako na dva týdny odpočinul, i když jsem to a sledoval Euro, no samozřejmě, že to nebylo úplně bez fotbalu. To se už blbě konzultuje s, s přítelkyní asi, jako, že ještě ve volnou v dovolená eura, ne? Jako ona je hodně tolerantní, <hým> ale jako když jsem koukal na nějaký zápas, kde ani nehají na naši, tak jako už to bylo, vysvětlilo jsem jí to, že prostě je to dobrý zápas a že jako opravdu je nutný Já, ho vidět, nebo, že jsme byli fitáli, že se musím koukat to na domácí. Všichni, no. Ale nějak to funguje. Myslím si, že si uh, nemůžu stěžovat na to, jak moc mě to fotbal. Odešel si jako malý z dubče, takže asi možná těžká odpověď bude, ale dá se říct, jak se změnila Dubeč to prostředí jako místní od té doby, co jsi odešel a vrátil se. Změnilo se extrémně v tom, jak moc tam je dětí. A to asi souvisí s tím, že se okolo dubče furt staví. S někdo, kdo byl někdy v dubči, tak ví, že se do dubče dá dostat jenom přes pole. Mm. A ty pole postupně se zmenšují, pořád se přistavuje, takže tam více a víc dětí. A, a jako jsem zaujatý, ale myslím si, že prostě táta to tam dělal dobře, mm. protože on původně byl šéf jako mládeže a byl ve výboru a pak vlastně převzal jako. Tu pozici, tu funkci předsedy jako celkově, takže se v nějakým způsobem pod ním i díky panu Kožíškovi, který ho možná zná jako víc klubů, tej okolí, hmm. kde on působil, tak se tam mládež nastartovala a vlastně ty kluci, co teď hrajou za Ačko, co vlastně jim teď je 18, tak je první ten ročník, který tam prošel od těch šesti tu celou mládež. Ideální, takže, no, takže vlastně od teď vlastně to jako poprvé se nějakým způsobem to nese ty plody vlastně toho, co se jako zaselo už v té době, co jsem odcházel, tam žádní kluci nebyli, tak je to, je to jako super, že tam t ten klub, ještě abych to dokončil, tu odpověď, je jiný v tom, že tam je větší propojení mezi lidmi, co se chodí koukat, mm -hmm. a těma hráčema. I ty kluci víc trénují tu mládež, třeba některý ty mladší, ten že je ráně, asistenty, no. protože jsou místní a mají k tomu vztah. Což když jsem byl malý, tak si pamatuju, vlastně, že se Dubeč spojila s Čechy Karlín a tenkrát tam bylo hodně jako v uvozovkách i když jako s vyprávění jo, jo. jsem slyšel, že to byly super kluci, tak teď je to jako dubečský tým, že těch hodně kluků je z Dubče nebo z okolí myslím. a myslím si, že i díky tomu vztahu, co k tomu ty kluci mají, tak se podařilo teďka udělat ty dva postupy. Já myslím, že ty nováčci i kbeli, jako taky mají ty skvělou mládež, že se to jako dohromady a myslím, že budete hezkou posilu pro přebor, jak vy, tak kbeli a další týmy, který postupují. Poslední otázka na tvojí práci, protože ty jsi právník, už vystudovaný, tak jak těžký je to spojit s fotbalem, protože to taky může být časově náročné. No a já teď vlastně jsem, jak se říkal, právník a pracuji v advokátní kanceláři, takže tam jako je potřeba občas uh, dělat ty práce víc, když to, si to klienti vyžadují. Uh, ale naštěstí jako jsou i tolerantní v práci v tom směru, když třeba mám trénink, takže můžu odejít z práce a pak to dodělám jako večer doma. Takže jako jsem ochotný pak obětovat to, že budu pracovat večer doma. Je přidělkyně hodně zlatá, teda. Je, yeah. to už se pochválíte. Yeah. Yeah. <laughs> Tím jí zdravím je, yeah. je skvělá. Dobrý, já moc děkuji, že jsi přišel. Držím vám palce, ať to teda je ta první polovina tabulky. Děkuju. Uvidíme. Děkuji za pozvání a děkuji za přání. Co daří, ať si zdraví. Děkuji. Podcast fotbal Praha.